U dnešního videa dneska je to několikátý díl prostě z Bevos Tech Packu společně s Falconem. Jo, taky vás všechny zdravím. A dneska budeme čistit dungeon. Ano, Dalo by jak se to tak vidíte, říct. tak dneska jsem u Fyzio, takže Fyzi chtěl tady pomoct dočistit jeho dungeon, tak se na to dneska vrhneme a uvidíme, kolikrát umřem. Přesně tak. Fyzi už má obalený barák, tak ještě teďka já. Taky potřebuje nějaký hlavy, no, tak jako. No, no, přesně tak. No, Tak vydám. jdem na ně. Já zavřu za sebou. Já mám tady na ně takovou zbraň trochu. Máš takovou menší, viď? No. Hlavně víš, jak se to říká, osvětlovat. Jo, ale počkej, já se tady ještě dneska lidi enderperly. To je takový jako ta zásadní jako věc, kterou by si měl udělat, jako než jdeš do dungeonu. To je prostě důležitý. To jo, to by se mělo, no. Já si to enderperlo ještě tady odnesu do česky, jo. Tak jo. By jim nemuselo vadit, Tak viď, ještě to za rohem. No. Jdem do toho. Takhle. Kam jsi šel? Takhle jako pro les, takhle. Ne, já jsem šel tudy, ale jenom koukám, jestli ta torčka jim bude vadit, víš, tím enderperlem. Mám vlastně tady? Tady máš vlastně vždycky ty. Bude jim vadit, hele, Falko. Viď? Tak já ji dám pryč, tak snad tady protože to ono, nebude když se na to vadit. podíváš, tak tam máš light level, že jo? A to musí být nula. No jasně, dobrý. Tak já jdem dolů. Tady naštěstí se tolik nespawnuje jako tam dole, kde budou samozřejmě spawnery, že jo. Tak a teď jdem asi tudy bych šel. Tady je to Já bych opravdu to dobře. hlavně tady ještě osvětlil, protože Ježíš, tady to Falko, ještě bychom není nezačali osvětlený. dělat hodně. Že nezačali na Falkovi se nestrankovat. Tak, kudy chceš Tady jít mě, jdem to tímhle jedno? směrem, protože tam to vypadá, že tam je vchod do druhého patra. To by šlo Tak tudy. jdem rovnou tady zabít pavouka teda, jo. Jo. Myslím, že si takhle jako do sebe. Jo, ono vlastně, no jo, tady není to, viď, tady není PvPčko. Tak už se kejtnul, že? Jo. Tady takhle položíme. Ale tady Fuj, jsou já prostě se lek. rozumím. Tyjo, tam je normálně ten shard, tam craftu, já se toho lek, ty já myslím, že normálně to. Shard. No, ten Já blok. si ještě vypnu ty deadpointy tady. Blok, víš, a já jsem se ho lék, já myslím, že normálně je to to, že je to creeper, ty jo. Tady se můžu najíst, Falko. Tady ty bloky nemám rád, ty jo. To se můžu najíst, no. Tak jo. Tak asi tudy, ne? To vypadá jako dobře, jo. Tak, můžeme jako jít klidně o patro níž. Ono je dobrý teda prolézat ty patra samozřejmě všechny, že jo, ale... No, tak tady to už prolezeš celý, že jo, a tam to už jsme prolezli. Ale to... To by měl jít jako sám jako zavřeno. Tak tady půjdem už sem. Čeká, tady počkej, já ještě Tak tady... Tak já si namířím a Já dám ještě střelím. pryč tady ten Grail, to je vždycky o nervy, když je někde spadlej Grail, ale já se vždycky o to zaseknu. Tak jo, tak můžem. Jdem na něj. To prostřední, jo. Počkej, tak já to teda rozkopnu. Oh. Nebezpečí úrazu. No, ještě tak třikrát třeba jim mám to vybitý. To by tohle ty spawnery ničili, že jsou úplně ničili. Jo, klidně, klidně to. Já to takhle rychle oběhnu, protože tady budou určitě spawné relky. Jo, tohle je strašně super poučný. Ale úplně k ničemu, ale úplně. A hra jednička taky. O, toto tu je. To je do dalšího patra dolů, ale tam bych teď nechodil. To na to kašlám. No tady je taky nějaký jako... Průšu a... Průšu dolů. Ty už jste vzal dolů k zombíkům, jo? Jasný. Ale počkej, Falko. Truhličky si potom vyber sám, já tady jenom chci... Ale podívej se do té truhly, počkej, já ti hodím tu věc, která je úplně k ničemu. Stranit Gravel. Tohle věc úplně k ničemu. Já vím, to jsou ty, já mám tam taky, no. Ostatně, to úplně k ničemu věc. Je to úplně k ničemu, protože ti to nic nepřidá a ještě ti to normálně to... Falko, taky máš teďka mining fatigu trojku vlastně nějakou. To nevím, člověče. Jako pouk, ten jako Gravel, máš... to je vždycky neštěstí. Bacha na díry, jo. Já vlastně u tebe je to jedno, ale já musím dávat bacha na díry. Protože já bych nerad někde žuchnul. Co ten marvelec na masky? Tam, kde se neto... Hele, pavoucí. Pavoucí? Tady? Tam jdeš pavoucu. Ale to si vypadly boty, jo. Já tam nenápadně vlezu, tak do šišky. Nebezpečí úrazu, to jsi nebezpečný. Nebobec.
Jak z ní může. Hele, čínový to, ty jsi říkal, že potřebuješ Bacha, čínový vrnko. Tak pavouk. ti. Pavouku byl tady musíš. Tak si tady zničit a to. Já to tu chci osvětlit, to je, proč jsem Ale to ty jsi nějak chtěl to nevěděl. čínový? No, já si opak to, když tak doopravím, když někde Ale bude a... tady máš úplně to, tady ještě. Jo. Bylo úplně to. Dík, to se já Děkuji. si pak z toho udělám totiž ten, víš, steel. Protože to... Oni chodí tady asi ze spoda, no. Se tady spawnujou. Asi. Je Tak to bude... podám do dalšího, nebo ještě podám teda do těch dalších Já bych to bolcast. tady klidně obešel ještě. Ty vogue, já už jsem tady spadl do To dalšího. naštve, no na ty gravely. Tady asi. Joha, tady jsme ještě nebyli. Oh! Hele. Ty zmetku. Já. Ten je malinký kid tady. Já vím, že je malinký, ale on je pěkně agresivní. On je malinký a je agresivní. Ale. To vzniká. Já bych potřeboval melon, tyjo, tady najít. Melou. Třeba A já jsem si říkal, najdeš. jestli si mám vzít sebou tu lopatku nebo ne. Nebo... Hele, Máš. chainový to. Jemu ty potřebuješ to chainový. A na stýl, víš? Teď nemáš síl. No a já potřebuji si udělat už konečně nějaký pořádný stroj Já z budu jako četek, mechanismu, já abych se mohl zapsal. vyrábět stýl, jenže na to právě pod... já jsem si vyrobil blbej, víš? Já už jsem ho Aha. mohl dávno mít, Nether ale... máme, ale nemám. Co to tady je XPčko? Alko, tady Ne. můžeš jako spočít, no. Já vím, jestli... Cože? Mě to schodilo! Mě to schodilo, cože? No, to jsou právě to, tady bacha na to. Co to bylo? Tady jsou prši plejty totiž. A tam Takže já jsou jsem zatím blbec. jsou pistony. Chápu, takže on nějaké schodí dolů. Jo, přesně Ježiš, já tak. jsem dement. Já byl, ale Falko, tady můžeš skočit. A na mě to schodilo dolů. A A už jsem letěl. někdy tam bývá totiž i láva, anebo takový ty, víš, takový ty Aha. bodáky. Tak to Tak já to tady ještě osvětlím tady, šup. jo. Ještě nebyl ten. Protection A brick, bacha na ale to, Cedar prosím tě, Falling. čti si když takto ve vajle, co to je za čestku, protože se může stát, že tady najdeš trapet česku a pod tím bude TNTčko, tak bacha na to, prosím tě. Jo. Ne tady tohle to zasít, ty jo. A? Tak tady je rozkapnej, tak to nemá žádný zít. Dobré, tak to se hodí. Jdeme asi do dalšího, ne? To se hodí, no. Můžeme do dalšího, nebo můžeme ještě tam obejít to, ten druhý, ale... Ale tady ještě je chodba, to tady ještě proběhnu. Super, nevím, jestli Tady... tady někde je dungeon, to nevím. To tady všude ty dobrý poušne, jako, ale... Super, tak. Dobrý tady. No a můžem teda tady asi, ono ještě potom je chodba tam vedle, viď? A to bych kašlal, Tam teď do tam teď zádu, ale chodím. tak můžeme jít do dalšího patra. To už nebude tak jednoduchý, to další patro. Tady už opravdu, že jsem tady byl, ale nebyl. Ale ono to může být otevřený, to další patro, již. A mně došly torčky, to není Ale byl dobrý. jsem tady asi. Chceš torčky? No, jestli Máš? máš, protože mě už došly. Nemáš. Půjdu takovou ještě. Máš jídla dost? Jídlo mám, ale problém to bude s Tady máš torčkama, torčky. to jo. Vedle tebe. Ty. Tady. Že mám Hezky dobrý. ty. Ty jsi to našel. Tak bych šel asi sem, ne? Jo, Ty. můžem. Čestka, kraviny. Tady už jsem byl, ale já jsem to tady procházel. Tady mám totiž doly. Tady já těžím. Jo, no jo, těž. Ale tady můžeme mít rovnou sem teda. To. Tady je totiž takový jako vstup, dobrý. Sem no. Jo, jasně. Tady na nás jako ručí a Au. taky ty. Au. Já jsem tě trafil, jo? Já nevím, Ty jestli prokázal. mě, ale spíš Ale po tam mně. tě trefuje, týpek. Jak Nějaký vím, že skelča trefáš, po mně jsem. asi střílí, ne? Já se musím najíst, jo, už mám půlku Jdem života. tam. Je tady skeleton, mamata. Ty tady. Tak, šup. Tady bacha v těch robečkách bývají ty Pojď, já spawnery, tu jo. ještě něco zpět. Ježiš. Tady naštěstí není nic, ale tady je spawner, to nepotřebuješ. Tady je česka potom, tak si můžeš říct čestku. Jsem back, omlouvám se. Pohodě. No, co jsi říkal? Říkal jsi něco? Že tady je to, tady ještě česka v tom hrobečku, co jsme přišli.
V tom je, nevíš? Co můžeš podívat, nevím, můžeš se podívat. Jo, zase tady super straničku už. Bacha běží na zombici. Au. Ne, nechci, hele, on běží po tebe, tak to je pohodička. Pozor, pozor, za tebou vidre. Kde je? Dobrý, už, no, dostal Kašpan. jsem vidre efekt. Kde se dostal vidr efekt? Jo, to byl vidre skeleton. Jo, jo. Rychle, to s ničem nejdem. A tady ještě do toho. Pryč! Ako! Pozor za Jau! tebou! To je hajzl, on je podpálil dobytek On tě jenom. podpál nůžkama, on měl mé nůžky. Utrhl O. to po tobě a hořel si. Světlo by tady chtěl. Já to zkusím To tady je zbourat, jo, dobrý. spavenerů. To už To je je jinak dobrý. těžký. Já teda mám ještě, já to radši rozsvětlím i trošku tady, Tady protože... takhle běhnu a rozsvítím ty Je, spavenery. bacha, tady, au, Ven, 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 ven. nechte mě, Ty nechte brďo, mě. wow. A chudák Falcon, pozor, ochraň Falka, to je náš úkol. Nechte Falcon mě. nemůže lítat. Falcon nemůže vzlítnout vysoko. Dobrý, už jsem mrtvý, Falcon. Jo, a tady to snažím se proběhnout. Kde seš? Zatím to Ty jsi se jako vypadá. schovali. Jo, tady šel nějaký trapák. Dva trapáci. Au. Skeleton, ty, střílejte do sebe, ty. Ještě tenhle meč je trošku to, tenhle trošku je jako pomalej. Je docela jako pomalej. Není to úplně OK, když je takhle pomalej. Tak a teď rychleji Oh, podívat, co cítíš. skeleton! Oh, kástýr v čestce, tak to se hodí. Pryč. Pryč. Jde po mně skeleton. Mrtvý. Třeba by se mi trošku dohápkovaly životy. A je trošku blbě se toto vygenerovalo, veď? Tak jako... Proč Malinko. myslíš? Je to tady jako s těma dolama je to blbý, no. Tohle je to? Ne, že tady máš to, víš? Oh, to se odpálil tu čestku, viď? Ups. Ups. Kde se otevře Tak já čestku, viď? nechci nic říkat, ale asi jsem přišel o věci. Ne, nepřišel, dobrý, Já myslím, že mi to zničilo hrob, ne, jak to bouchlo. No. Ty bogy, teď jsem měl to. Tady máš pak Zase. nějakou sekerku, já si vezmu akorát ty. Mám tady healing v sekerku. Tady Ty brdě, já máš. jsem se podíval česky. A já jsem se ještě jako hrabal, chápeš? Já jsem si dělal, ty mám to vzít, nemám to vzít. Jo, ale to Neznám právě nic. to je problém docela, no, ale tady mi docházejí boty, já si tam Hele, dám tady je tyhle. normální potion of healing. Normální. To je právě to, co jsem ti říkal, bacha na to, může tam být to, může tam být Tam trapet vidím. česká a pak to udělá velikánský bum. A tam musel být hodit jentýček. No a jich tam docela dost, no. To je před TNTčkon. Tak půjdem tam na druhou stranu, ne? Jo. Čiže já se ti podívám, jo, tady vlastně nic. Tam je jenom ten spawner, mám ty už jenom 4, 8, ještě tady mám ještě 8 torček. Torček? O. Nebo čeho máš jenom 4-8? Mám 4 ty Carpenter. Ne, z čeho jsou? Stinkers. A pak mám nějaký obyčejný Ale ještě. tak já, jestli ti to nevadí, tak já tady vytěžím to uhlí a uděláme si další torčky. A kde máš uhlí? Tady jsem našel tady tu uhlí. Vytěžím. Jo, tady dole někde. A tady od bouchu, tak tam našel uhlí. Až tam pavouka Potřebuji někde. to. A čau, jsem tady odkop. Minko. No, teď tady z kobostou musím vám tyčky. Tam pavouček tam je. A zatím se podívám, jestli tady zatím nejsou někde spawnery. Chceš další torčky? A? No, určitě nějaký Ty budou máš. potřeba. Bacha, jde tady, jde za Torpa náma 50. pavouk. Hele, Tak já srdíčko. jdem zpátky. Hele, máš tam ty torčky. Tam. Jo. OK, super, Tak já všichni mám jdem asi 54. zpátky, ne? Tak, Tady můžeme jít tam už. na druhou stranu, nebo tadyhle můžeme jít, ještě tady jsou hroby. A furt z nich chodí zombici, tak já bych to tu ještě I tohle jsou osvětlil. hroby, tady tyhle ty No, to kousičky. když vykopeš, tak to může být spawner. Bacha za Jo, tebou. já myslím jako třeba Česka, že by to mohlo být, ale tady No, bude mít taky, jenom česky taky právě. Ale tady je spawner. A za ní bude většinou čestka. A za ním je Česka. Většinou.
A kraviny v tom To tady jsou. ještě jako sítím si náhodou. On jak je to, on jak tady byl asi důl, tak je to takový trošku víc rozbitý, takže... Bacha, skeleton, teda skeleton, zombik. Chodí tady někde ze zadu, ale. Ne, oni chodí tady se Au, spavnou. Pozor, au, pozor, au. pozor, pozor. Ej, mrcho, počkej, já si musím Ochráním tě, přehodit na meč. Falko. Ale dobrý. Dobrý, já jsem si jenom šel Je. to. Ale tady jsou ale tři ty inksaky. Oni Se hodí. chodí A právě tady trošku. někde ze zadu, víš? Chodili. Jo. Já vždycky, když se podívám na nějaký čistý, jak si tady vezmu tu onu bordelu sebou. Nechápu, jak to Jo, dělám. tadyhle je taky spawner, koukám. Tady ještě taky narozbitý. No. Je právě v těch hrobečkách bývají to, no. Spawnery a čestky. Ne ve všech jsou čestky, ale v některých jsou. Tak jo, asi bych šel už zpět, ne? To bych No, dodal může ještě mít malý. tady i kus. Kudy? Tam, no, ale tady máš hlavu, jestli chceš. A co se spíš dívám na ten kvarc? Tak ten Nebo kvarc ne, si můžeš kvarci? taky vytěžit, no. A Kvarcu ona, až mám to tady dost. budeš mít to, až to tady bude osvětlený, tak se to dá to. A tady, bacha, tady bylo docela dost nějakých dalších monster, takže tady Dokud bude je asi tady? zřejmě, bacha, tady už jde zrovna skalča nějaký. Jdeš po něm? Ne, on jde po Jdeš. tobě, a počkej, já jsem to tu chtěl osvětlit, tak. Já myslím, že vidíš ty a on vyšel skeleton. Hala, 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 pavouci, Pavouci, pavouci. bacha, bacha. Jau. Jau. Kdo to po mně jde? To by tak osvětlit, aby Jau. se tam nespanovali. Ty pavouci se tady stejně bude panovat. Pavoučí Dobrý. spavnu nechci, abych ho vykopnu. Hlavně jíst. Hlavně to chce jíst. Vlastně ty nepotřebuješ, ale já potřebuji jíst. No, Že ale to taky je potřebuji. důležitý, aby se mi obnovovali. Au, další skalča. Jo. A ten jde po tobě. Musí navíc. Oni jsou tady totiž, Pozor, to je, pozor, tady pozor, jsou pozor, zase ty pozor. hrobečky. Kde to, kde... A ty bych asi kašlal na ty hroby zatím. Jo, ale počkej, vlastně on tam jsou spawnery. Já aspoň To jsou osvítíme. ty spawnery, no, přesně. Když je osvítím, tak by se neměli uspawnovat, ne? O, to je jako, když už to tady osvítíš, tak už ne, no. Na to na ten spawner vždycky na torčku. Tak Jo, ono je jdem to lepší, no. Tady byl ten pavoučí, veď? Už si... dál. To jsem zničil. Ale tady tudy můžeme mít pokračovat, ale musíme to nějak postavit, aby se tady dostali ty. Jo, to tady, je to tady. Au. To bylo od Tak, tebe. oni asi mají znovu, tak. No, s mečem, trošku. No jak to hází ty jiskry? Hází jiskry, jo. Je s panorami na mě chodí tady. Dobrý, zničit ten. Ty brďo, tady si už si jich plné trošku víc. Mám. No, Mysleli. těch spawnerů tady bude. Ty brďo, malinký kidy. No, Kidy, kidy. Tady jsou. Oko. jsem Ty tady pivo má. pavučině zase chycený někde. Já to tady Tudy chci. světlo. To tady chci osvětlit a dostal jsem se do pavučiny. Tady to je Jo, jdu. A to tady musím vymotat, no, to není tak jednoduchý. tady je zlato, kdyby si chtěl. A tady je další tam. Osvětlím. Osvětlím. Tak, další spawner. Tak, tady bude Jo, další zastavit tady tu spawner. vodu blbou. Jo, aha, tady je moře. Tak to asi jako jen tak Au, nezastavím. sakra. Já nemám bloky, já potřebuji, já to vykopnu. A na to se vyprdni, jak to vykopni, no. To. Tady to nějak přeplav, protože tady chceš helmu. Na co helmu Tady nechceš? je nějaký čestý, to není prapet. Ale já už mám třetí gástier tady z týhletý daní. Jo, tady teče to. Počkej, já se podívám, jestli mám nějaký Víš, bloky. tady je totiž moře, víš? Jo, tak okej. Chceš Ale já jsem vědět? tady, teď jsme za naším barákem tady. Jo. Pojď dovnitř a... No, jsem tady. To byste Já to ničím. tam to, no já to tam zastavím blokem. Já se tam musím ale doplavat. Ale tady to se celkem dobře vygenerovalo, jo. A koukej u toho. Tady je Ještě. osvětlen. Ještě to tady takhle Já o toho taky. osvětlíme. Ještě to je vždycky o to akorát člověk zakopne. Je Hele. taky chainový. No právě, to jsem říkal, že se tady jako dobře vygenerovalo, to je ten dýře.
Oh. To tě má, tím furt je já, teď já na No tebe jasně, nevidím. protože ty jak hodíš ten paprsek a já tam stojím poblíž, tak to dostanu taky, Ale víš. kdo to otvírá, jako? A Nějaký... normálně, bacha. Co tohle? No to To je spawnuje monster to spawner. spawnuje, to je odevírání těch dveří z druhé strany zase, víš. Co tady je? Je tady tajný chod. Ou, nějaký chlapec co se sekerkou tady na. Ou. Proč si nevezmeš ten můj image, co ti dal? Že ten je hrozně pomalej, to. No ale zase mu bereš 21, že některý No si až na rám. to sice bereš, ale... Počkej, já si dám Tak takové... vila, ale nechceš tak vilu? Já si dám vedle sebe, no, když by byli moc blízko a Ale nedáš nechtěli tak vilu, to. tak si dej. Sice nebudeš potom moc 2 minuty kopat, ale dej si tak vilu. Já si nedám nic, já jsem plný bordelu. Tady to je fakt k ničemu tady. Počkej, nejsou tady zase? Jo, jsou. Tak, okej. Okay. Ale to jak se... A, spawnul se tady mrcha jeden. Chodí za tebou. Já ti nemůžu pomoct, jo. Ale pojď. Ušička z něho tady vylítla. No. To bylo někde asi blbě spavu toho, víš, osvětlený. Noob. Já se musím zase najíst, aby mě to oživovalo, Jo, tady protože... se někdo byl, tady je nějaký zavřený. Co je zavřený? Tady. Jo, Jo. to jsou moje doly, dobrý. Ale tady jsme byli před chvilkou. Jo. Můžeme jít zpátky, tady Ale z jiné odsaď. strany, víš? No. Trošku odjinuť. Já se těším do těch jako ještě nižších pater, to bude No, sem se sranda. netěším, protože tady je to samý spawner. Něco nejrychlejší jako ty posvětla, ty stanary. Jo, to chce, no. Ale stranička tady je. Dobrá, Jo, mě funkční. vzal krumpáčem enchantovaným, to jo. Hajzl jeden. Až jsem na ty česky zatím, jdem to prostě jenom projít. Náš hlavní úkol je získat spawner na Jo, Endermany. ušička. To byly A co si Enderpary. chtěl, spawner? Endermany. No a já mám takový pocit, že možná ten už asi mít nebudeš, protože to bylo v té místnosti, co byla rozgrifovaná, víš. Ne, já jsem už to tady prolízal, jak tady mám doly. A našel jsem ho. A Jo. nerozbil jsem ho prostě, jenom furt já. Au, skeleton. Pozor po něm. Jo, tady to je ta místnost, kde jsem tady tak 55krát umřel. Jo, to je možný, no, protože tady je to... Tady koukej, tady hroby moje, tady mám jeden, tam byl jenom hlavy. Acha, další. Tady spad někde z vrchu, tyjo, kdyby tak jeden, ale... Tady Lub. není vidět žádný ten. Já si tady jdu pro ten můj hrob, aspoň budou hlavy. To je jasné. To je ničo, Tady někde dušička tady jsme nějaká. byli už na. Ne, nebyl, ty není to tady osvětlo. Nebyli. Tady je spavné. A jaký spawner? Už jsem To ho, je už lepší, jsem vždycky to. odejdu tu českou, pak ji zavřu, abych se podíval, jestli to nebyla ta trapec. No, bacha, už jdou to, už jdou zase po mně tady. Ten skeleton Rezistenční. mě trošku štve teda jako. Ani mě neštvou ty Tam most. zombici. Dobrý. Ani mě neštvou ty zombici, počkej, já bych mohl tady ty přilbičky rovnou opravovat. No, tohle nechci teď. Kde byla ta Má jíst. rozbitá? Tohle taky nechci. Tohle taky nechci, tohle chci. No, tohle Au, nechci. piju, tak mě tam nechne. Tohle nechci, tohle nechci, dobrý, ta už nic není, okej. Okay. Oni totiž se spawnou tady zatím, víš, když tady necháš spawner. Oni tady mají to, oni tady mají dobré místo na spawnování. Zajímavé. Hele, pavouc. Pavouc, jo? A tak pavouka se nebojím. A Tak já jsem pavouca? zvědav, jak dlouho tam bude stát. Než po mně vystartuje. Což je, ale tady je ten stan.
Tam je ve zdi, no, v rohu. Je, se to dá blbě, ale tady jsem to chtěl. Jo, ten spawner na Endermany, ten bude až v dalším patře. Jo, tady je to dost, tady to bude dost asi nebezpečný. No, bacha. I to bude hodně nebezpečný, protože oni jsou schovaný ty spawnery nahoře, nahoře v těchto kojích, víš? Tady. Tady, ale Tady. tady nahoře Já bývají schovaný. Oni se tady někde spawnujou. No, spawnujou právě. Ty malý. Se spawnou tady všude možně. Já to tu zkusím proběhnout. Musím na nich stavit. Au, hrobečky. Au. Skeleton, au. Vydrž skeleton, já nechci použít. Pozor. Au. Jau. Ty, já dostanu ještě jednu ránu, jsem jasný. Jseš jasný. Já potřebuji pár srdíček, dělej, najeď. Jo, Falco neumře tím, že by umřel v tom dungeonu, já ho zabiju No sám. já, no to taky já hlavně umřu hladit. Nemáš jídlo, pozor za tebou! Ne, jakoby, ne, že bych umřel jako to, ale umřu, umřu jenom tím, že to no. Se hraje na honinou tady. No, no, protože on se tady zase někde spawnul. Tady se spawnul za rohem, Kde jo. jsou ty? Tady ten spawner už není, ne? Není. No, není, Ty ale jo, spawner se. další. A nahoře to bude neosvětlený, ne? Na tom hrobě asi. Tady mám to, tady mám. Pojď do toho, Jo? do dolů. Jo, ale Odkud my jsme jste? došli do chodu, do dolů. Oni Jo. přišli odněkať, mrchy. Ale, Falko, tady tady chodím do dolů. Tu mé doly Počkej, já tady. bych to udělal tak, že já bych tady rozkop ten spawner. Tam ještě truhla zatím. Dobrý, není Protože trapé. oni se spawnovali ty mrchy to. Uf, tak už mám pár, Pozor za jo? tebou. Kde se tady zase vzal, ty? Kde se vzal, tu se vzal. Nevím, to tady vzal nějak jako ten tady vylí. Ty stringy budu brát, ty sladí. Paky, plné, trůna. Ne. Ty musí být ještě někde ve stropě, to není No to normální. je jedno, jdem dál. Potřebujeme do toho Ale nižšího patra ty já okry. to ještě tady rychle to, tady je spawner na pavouky, to nevadí. Au, došly mi torčky a je tam zase spousta. Ježíši Maria, odkud bylo chodit ještě? Mám 4 torčky, ty tady musíš mít minimálně 3 staky normálně, to. Tady to je co? Tohle je Jo, drsný. tam je propast, to tam bych nechodil. Já bych už možná na tohle patro kašlal, ale šel bych do toho dalšího. Tady podle mě nebude ten spavné, ten bude až v tom dalším. Au, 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 vypadni, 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 vypadni. Občas to těžit můžeme, ale to jo, jestli náhodou. Jau! Jau, ty oni mě dostali, ty svině. Hezky. Zatím je to jedna jedna. Jsi mě nebránil vůbec to. Já jsem tam osvětloval ten. Ty řekli, že dej back, že jo? Back. Já vím. Sorry, za věc. Akorát, že teď nemám věci, Ty, takže já odkaď to oni musím. chodí? Ty furt Tam z spavnujou. těch hrobečků, tam chci rozkopat ty spawnery, to nechce nechávat ty spawnery. A ty už jsou celkem silný tady, ty, jo. Jsou, no. Oni mají lepší brnkou už a to je. Jsou prostě to. Tak, počkej, já nevím teďka úplně, kde to bylo tady. Směrem dolů. Ještě. Ty, proč jsi nedal bike? Falko. Jak back? No Jako back? lomeno back, jo? No, proč to nedal, prosím tě? To já nevím, to funguje, No. To je divnica. jo. Tak Dej já to, jsem to Falko. takhle, já jsem to nikdy nepoužíval, viď, takže. Takže asi Tohle proto. napiš. Obereš nad hrobečkem, to tě portne k hrobu. Falko. Bude rychlejší, chápeš než... To je jedno, a už jsem tady. Ježíš, ale já mám super duši. Ne, nejseš, kde seš? Sem, tady projdu jenom Kecal. tím tvým dolem někde. Dej back, prosím tě. Dobře, lomeno.
Back. Aha, to jsem to napsal blbě. Lomeno. Back. Bacak. Aha. Jsi napsal back ještě, řekni. Bacek. To je jak jsi napsal určitě. Bacak, no. Jasně. Hezky. Ani do inventáře si to nevejde, ty. No, to To nevejde, máš. no. To bych chtěl taky. Ale jo. Někdo tady otravuje, jsem zjistil. To já si tady dělám inventář, tyjo, jako kdyby se tady nic nedělo, tyjo. No, ono se tady něco děje. Je pohodička, prosím tě. To je v pohoda, no. Zatím. Co jsem něco chtěl? Co jsem to tu chtěl? Já bych šel do našeho patra, tady už je to nudný. Zombie mazek jsem nechtěl, jo, tohle Ale jsem... můžeme mít i tudy rovno. Ty brdě, tak to hustý normálně. To nemůžem. Jau, ty hajzle, on kolem mě prošel, ty, a kdyby se nechumelilo. A najednou prostě začal do mě bušit, ty. Tak můžeme zpátky, pak. A nenávidím. Tady byl někde to, tady to bylo někde neosvětlené, než jsem to viděl. Oni se budou spavnovat. Tady je to neosvětlený totiž, tak se spavnou. Tady někdo musí a stejně se tady někde Tady furt zatím. spavnujou. Pozor, no dobrý, můžeš jít. A tady za hrobem se totiž spavnou, ale tady totiž určitě si nechal to, tady si nechal spawner, jasně. Tam horně už není, tam už jsem to prokop. Já No. jsem teď už Franta prokop. Proto oni se tu spawnují, já si nemám ani čas tady udělat to. To mi zhodí. Jo, Inventář, nem. jo. Pojď nem. Ať. Ještě vidíš chvíli. Já Já budu chci teda tady držet. to, já chci tady, kde to mám? Tohle asi mi bude prd platný, nebo plat prdný, to je jedno. Plat prstný, jo. Já mám už... Nechceš to teda třeba dávat tady do těch čestek? Já už mám zase jenom jednu tu, já už mám zase jednu... Už jsem si zase vzpomněla to tvoje super slovo holy moly. No, holy moly, ale to říká to říká Nejva, víš? A ty jsi to řekl taky, a to je celkem jako zábavný. Jsem to pochytil hodně, je to docela dobrý, to je chytlavý normálně. Moly, moly. Jo, já už... Ej, to jsem nechtěl, ty vole, to jsem nechtěl, tohleto. Já vždycky, když to chci jako mu říct to slovo, aby se jako taky zasmál, tak já vždycky si na to nespomenu. Já si A holy vzpomenu, moly, já ale jsem ne, to chtěl dát totiž do baťohu. Nevzal to zase jako ty věci zpátky. No, možná jo, ale tak to je jedno, já tady chci jenom vyházet nějaký věci, počkej, tohle jsem si mohl nechat Mám eventuálně. rádi. Tohle úplně nepotřebuji, No. tohle si nechám. Tak si to Kulí, ne. hlavičku, To meč, nechci. tohle. Mouli, šmouli. Šmouly, houly. A Vol. já nemám to, nemám víš co, torčky, a to je jedno. Pojdem. Tudy. Tudy. Když jsi zachránce torčkama, tak to... Hele, tady jich je šest. Tady budeš jako vybírat torčky, jo? No, jasně. Tak je zase nic za sebou, že jo, ber si je. Jo, jako že bych... Ale tam asi už nebude nic, ne? Tam už nebude vchod nikam. No, do dalšího patra bude. To jo, ale nebude tady, ne? Bude? Tady ne, musím vrátit, že úplně zpátky, já jsem na začátek na tom Jo, střed. počkej, tady ještě budeme mít trošku práci. Rozkopat rychle, ty dungeony. Bacha Creeper tady se schovává. Myslím si, že budeme muset rychle dokopat spawnery, že jo? Spawnery. Co jsem to zase řekl? Dungeony. No, tak to je jedno, hlavně zdraví. Ty brdě, tady je. Ale oni se parou mezi sebou. To je super, no, ale... super. Au, teď jsem asi bouká do tebe teď momentálně. Mě to nic neuberalo, tak pohodička. A kdyby se udělala ta trapet česka, bych ji odevr... Hele, Ender Lily Seed, to se hodí. Jo, to se hodí, no. To bych co nejvíc. Dobrý. Hele, Ender Perly dvě, ty brďo. No, že jsme to otevřeli, já jsem chtěl jít dál. Jo, co to bylo? To byl já. Ty mě chceš zabít Pojďte. Normálně. Ale já si tě nezabiju. Nekecej, ty jo, už mám zase jenom půl života tady. Takže fakt? No. Ty máš fakt půl života. Půl Ale života. Prd. Hele, já? zabít, ty jo. Kde ty se tady bereš, to mě Malý to zajímá. smrad.
tady zasílám ty torčky. To děláš schválně, ty chceš, aby nás tady pozabíjeli, tyjo. A jdu a hele, tady jsme ještě nebyli. Nebyli, ale víš co, já nemám zase torčky, ty. Že já jsem hrozný s těmi torčkami, já to vím, ale... Jo, já ti příště jich vezmu tak 20 taků radši. Hele jo, ale počkej, tady hledej, mezi skeletonýma hlavama taky může být vidrová hlava, jo. Jenže oni se tady spavnou tyhle dementi. No já vím, no, jich tady docela... Jo, Falko, ty bys jít asi pryč. Jou. Au, au, au. Uliš, to je hejzliku. Prosím vás, nechte mě vzít aspoň meč, tyjo. Jak já to tady mám přepínat mezi mečem a krumpáčem. Zniš ty spawnery hlavně. Se nám zamotal. Ty jsi borek. Vidr, jo, bacha, vidr. Dobrý, vše po něm. Já jsem sice dostal vidr taky, ale... Když tak zničí ty spawnery. Zabijej ty vidr tím klevrem, protože on na to má lootek, takže ti může padnout hlava. Jo, a když tak to, když tak... Když tak víš, co dělej, zničí ty spawnery, vlastně tě. Tak laskav. Já jsem, ale tak já za to nemůžu, že jo? No. Já nemám totiž čím o to, já nemám totiž čím osvětlovat. O to? Takže... Ty nemáš čím o to? No jo. Já to nemám čím o to osvětlovat. Boron nějaký a iridium, ten je tady k ničemu, že iridium. Chce to hodně osvětlovat právě. To můžeme dál. Nic tu není, jo, vášního. Hej, Falko, pojď se podívat na něco. Falko, ty tady máš nad sebou šíp. Nad sebou šíp, jo. Hm, pojď se něco podívat, Falko. Počkej, já potřebuji... Tady necháváš takový vzácný věci. Já tohle vzácnou, prosím tě. Tečka. Ty byl. No jsou tady torčky, ty jo, a čím já si budu osvětlovat? Ale fakt obecně se podívá něco. Máš nějaký nesmrtelný světlo, ne? Já to tady jenom osvítím. Uteč! Já bych vždycky někdo bolchrat. Ok, tady je tady celkem dobrý. Tady pět... Ježiš, on tady jde osvětlovat ještě. Tady. Se tam spawnu nahoře, víš, Mrcha? On to tam necháme, on nemůže utéct. A je tam buklá voda, to je dobrý, to. No dobrý den, ať. Kam jdeš, to je prostě jako toto, osvětlen. No, kam chceš jít? Dál ne. Tam jo, ale tam už nic není, ne? Tak, a jo, tak jdu zpátky. proto jdu zpátky, jo. Já jsem ale jako jestli tam chceš jít, tak tam jako, že může mít, jako. Já bych se možná poslal barák, jo. Nevím, no. Tak kudy teda musíme jít jako zpátky domů? No, asi budeme muset jít úplně zpátky, bych to tak typnul. No ale kudy? No nejlépe po té cestě, co je průchozí, no. No to mi taky došlo, ale tak kudy? Já nevím, ne. Někam jít, třeba tady, to je jedno. To je taky dobrý, no ale teď doprava nebo rovně? Já zkusím jít doprava, ale tam asi nic nebude. No tady doleva nebo ne, doprava? Tady už nic není. No tady ne. Tady ty hroby jsou vždycky nejhorší, těch je tady vždycky nasmažíno, že to je hrozný. To je jaký, ne? Falko, my jsme se ztratili. Ale ne, tady tudy. No tam jsem taky šel. Jo no. Tady, no vlastně můžeme jít tudy. Falko, pojď tudy, pojď za mnou, ti ukážu cestu. Pojď. Tudy má, pojď. Počkej, já se tady jenom podívám, jestli tady zase... Kde je ta čestka? To já jsem se zamotal. Jo. A jedno. Tak půjdem tudy. Jdem. No, teď mi definitivně došly torčky. To nemáš jednoduchý, to no, už tady jsou tyhle silný, a to už nebude na tak easy. No, tak tohle hodně nebude easy. Ten už je vchod do dalšího patra. Já vím, to je pro tebe hezký, ale já bych potřeboval tady ještě pozabíjet to, co tady vypadává. Hlavně tady pozabíjet spawnery. Pozabíjet spawnery, jo? No, tak jo. Villageru, ty jo. Ježiš, já jsem se otočil na tebe, tak jsem přijít na tobě. Villageru, no.
Máš taky stejný brnění jako oni, no, tak já to nemůžu, že jo? A jo, furt. Najíst Ty vůbec alkohol. neosvětluješ, Rýně, chvilku, čeče. potom. Au, No, zombíku. když by došly torčky. No to je právě to, že vůbec nekoukáš tady těch trojel, podívej. Au! Ty jo, tady jsou ty... Au! To jsou ty tam kraftový Tady, svině. Tady je nějaký ten. Co? Nějaký ten, pavouk. No hlavně tam byly ty tam kraftový ty blbouni. Ale tady byl nějaký pavouk hustý. Jo. Já jsem zabil pavouka, z kterého padlo tohle. Z kterého padla ta enderperla. Jo, tak mi je to jasný, ty jsi vlastně zabil pavouka. Ale to je nějaký tainted gold, nebo co tady kou na to? Ty jsi... Ale pozor, no. To je dobytek, ty jo, tak koukám ne, hlídám ne, to kr... Ty mogi, ale já jsem tady vyhodil křídla, já jsem taky dobrý. Já potřebuji si dát pořádný brní a potřeboval jsem si tady přeházet inventář. Já jsem si tady... WTF, mě ten tejte... Go napad. Ale Falko, pozor! Do prčic, kde se tady berete, ty furt? Já jsem měl ten tainted něco v tom inventáři. A ono mi to jenom puklo a začal udělat se nějaký tainted efekt. Tady musí být normálně taky někde spawner, to není normální. Ten je až tady vzadu, oni chodí odsaď někam. Já mám srdíčka půl, já se nemůžu ani dohýlit. Já mám regeneration, teda dílej. Nahýlované je dobře, no. Já mám ten baťoch, kruci. Mě se spawnil tady, borci. Je tam vykill, ne, trošku. Tady, nazdar, Falko. Trošku je vykill, a tady potřebuji si trošku udělat pořádek v inventáři. Falko, víš to, že jsi tady vyhodil můj clever, to je můj clever. Já nevím, co to je. Jo, ten... Jo, ten meč. Tohle nechci. Musíš zjistit, Falko, to. Ten ti nedal jako, že tady můžeš ztratit. A vím, a kde ho mám? Jo, ty ho máš u sebe už. Ne, tady leží. Kde leží? Jo, tady. Tady. No, to je právě ono, no. To je právě to, no. Že to tam leží, no, to je ono. Že to tady leží, no. Nikdo si to nevšímá. Já bych kašlal tady na to už, tady je to rozgriffingovaný. Rozgriffingovaný. To by do našeho patra. A už to nepřežijem. To nepřežiješ. Zajímalo by mě, kde je ten spawner, ty blbej. Je to jako rychlostní prolítnu bez torčkování. Bez rozbíjení nějakých spawnerů. Kdyby měla v tom čase naspawnovat, že to teda trochu naštu. Já by se měl čas naspawnovat na mě, jo? No, dobrý. Já. Může jít za mnou, jestli to dokážeš. Uá! Tak tady už je celkem dost. Tady jak to oblítnu. On propad o patr níž, to je vůl. Ty? Zomejk. Tak bych tam šel taky, protože tady už nejsou, tady není ten planet. Víš, Falko, ty si to vůbec nedáváš. No ty, ale to mám ten tvůj meč, jo. Úplně na nic, to. Ale pšt, ten je dobrý. No, ten je dobrý, když já tady do nich máchám a ono to s nimi nic nedělá, tě. Máchám. Pozor, Falko. No, to vidím. No, taky propad. Já už jak přijem dolů a tam mi bude nastavnout tolik, jak tady propadávají. No, jasně. Au. Ale pizza, ale nechceš pizzu? Nechci, ale chci torčky. Kruci, ne? Oh, já mě se zapálila. Já chci. Mami. Zase zombík s nůžkama enchantovanýma. Oh. On vyjde po schodech nahoru za chvíli, počkej. On je to nevyčuje. Já mám jedno srdíčka, potřebuji pryč. Tak běž zatím pryč, já to tady snad nějak hlídám. Já si dám ten instant heal zase, který potřebuji ty poušny, k ničemu. Já nemám ty, víš co, já potřebuji... Ale bych se na tvé. Jo, já potřebuji to, ty torčky, to. Máme nevýhodu, ne? Máme ale torčky, počkej, jsme prostě... Tady je uhlí, tak já mám natěží, tady. Jsme prostě hlají. No a k čemu nám je uhlí? Asi, chytráku. Když nemáme zase stiky, jo. Ty chytráku, víš o tom, že se dají udělat z cobblestone. Stiky, jo, ale jestli, jo, počkej, jestli se dá udělat, ale ten, víš co. A. Torčka dá. Torčka, no, jestli se dá udělat. Jaký jsem ti myslíš, že jsem ti dal torčky z cobblestone? To řekl, ne? Jako vezmem.
Uhlí dost, tady zatím. Počkej, kde mám kobl? Zase to, zase jde zombík tady. O 16 toho uhlí stačí. Ještě by to chtěl vyrobit ty tyrčky. Jo. A zatím to nejde, protože tady na mě furt chodí zombici. Počkej, já už nesu torčky. Oni chodí z druhé strany. A tady máš stáček, torček a torčkuj. Co on do mě mlátí? No ne, asi. Dobrý dívat. Kde mám ty torčky? Ach jo. Na Já jsi a nahoru, tam já nejsem na. už. No to je jedno. Tak to asi nepodám, ne? Nebo podám? Tak počkej, když už je máme, tak já to tu trošku Ale tady je takhle. ta vydrhlava, ta se hodí. Dobrý, okej, okay, stačí. Si to nesmíme Jo. přehánět, nemáme moc toho. Torčí. Toko, torčky taky nejsou zdarma, taky nepřáni. Jo, Jak je ale počkej, zbydou? tady chodí zombáci. Hele, dungeon další. No ne, my jsme v dungeonu, víš o tom. Au. On To do mě taky normální tady střílí. kletera. Že je to živý. A že na mě střílí, říkám. No, Hele, hele, tam je to pavoučí ten oný. cože? Pavoučí ten Jau! oný, jo. Nějaký dobrý tady. Na tyhle ty Minecraftí slova. Spawner! Oný, no, tady je. Jo, Bacha, tady máš za máš moc sebou spawn. skeletony a všechno možný. Jo, on je tady totiž vchod dolů asi, nebo spíš takový divný vchod. Oni Ale se diamantový líbí, oni bod. nevědí, na koho Nechceš mají ty jít, jako jo. diamantové bodky? Co diamantové bodky? Tady jsou diamantové bodky. Ale to nejsou diamanty, to jsou kožené nabarvené modře. Nebo ještě dole snad spawner, ty, nebo co? Na tyhle ty Tady mrky. potřebuji jílo, tmavý. Ty on se tam furt spawnoval, víš co je Tmavý, pruser, jo? torčky, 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 On se torčky. tam jakože furt, au, jakože furt spawnuje. Ale tak jsme došli, Falko. A to moc nevidím. Au! Au! Ne. Já nechtěl. Vůbec jsem Falko na... Ah, zapalovací! Už je dole. Jo, oni se tady spanujou. Tady To bude rojí. asi ono právě, no, protože Abych šel... No, to oni já se jsem to... tady vidím, ještě do dolů snad nadížit. A tam ne, ale já jsem to chtěl tady jenom osvětlit, protože tady je Jo, normálně. za kámošema. Pojď zpátky, tady to takhle přeleď, Jak přeleť, ty si myslíš, ty brďa, s koukama mám zase půl srdíčka, to ale jestli chci do mě diamantový něco praští. kalhotky. Chci diamantový kalhotky. Chci diamantový kalhotky. Zatím nechci diamantové kalotky. Nemoc trapný bez diamantových kalhotek, Já na. nemám helmu, jsem Je zjistil. jedno, tady máš helmu, já budu tvůj brnýř tady, na. Teda zbrojník jsem chtěl říct. Zbrojník, jo. Brnýř. Řekl, že budu tvůj brnýř. Už mi dochází i brnění to tady normálně na tom. A vidíš, jak jsi dobrý. Tak pojď, tady to přejdi. To teda přejdi. Přejdi, tam jsem byl, tamhle nějaký spawner totiž dole. Ale pojď tudy. No, já jdu. Ty vole, já to věděl. Nesměj se. Jsem čekal, že se stane. Nesměj se hlavně, tady je totiž normální spawner, to. Tohle musím vystřihnout a na to na začátek. Ne, žádný na začátek ani na konec nikam prostě. Ach jo. Tak kudy ty blbečkové chodili nahoru? A nevím, já to vemu tudy. Prostě Falko zmizel. Dobrý, už jsem tu. Ne. No ale já jsem zmizel přímo do spawner, přímo do Chápeš, že toho. musíš umět takový ten parkour? Takže tady takhle přeskáčeš a Přímo. jdeš. A jdeme do dalšího patra, pojď. Přímo do ďáblova duše jsem tamto. No to jsi dobrý, že jsi skočil do Bacha, ďáblova pavouk duše. za tebou. Ten na tuhle to patro kašlem, já potřebuji ten spawner na ty endermeny. Jo. Tady osvětlí a jdem dolů. Tady už je to trapný moc. Tady jsme umřeli málokrát. Pojď dolů. No jo, já jdu dolů. Kudy jsou schody dolů?
Ježiši, Jo, jsi ale zvědavý. jako je jasný, že budou tady normálně na nás vrchu, jo. Aj prd. Jo, Jako jako stát. prd, jo. Jo, jako prd. Jako prd, no, to co Je mám tady to hezky, nejradši. že jsou liány. To mám nejradši, když to řekneš jako prd, to jo. Ty liány, no, ty jsou super, ha, bacha, tady je to oný. To Oni myslíš spawner. Střílí, ne, to nebyl spawner, to byl nějaký ten. A tady všichni jako fakt dostatem. To byl. Au. Se to zapad tady zase. Tak ty řekneš ten oný, tak to je spawner, ne? Už pro tebe tady. Já mě tady zabiju, ale jen tak mi známá, chlapče. Mě taky, ty jo. Taky silný, ne? No hlavně oni se tu furt spawnujou, jo, takže... Oni se spawnujou nahoře a oni chodí dolů, takže šmrkvi. Au! Ty bogy tady už je fakt jako tak noc. Ty jo, já prostě neměl to, neměl šanci tady. Počkej, počkej, nebekuj se, tady máš oni, ty jsi ho měl teď za sebou, ty. Noho. Mám dvě srdíčka a jdou tady na mě dva. Počkej, ještě se nebekuj, nebo už se zbekl? Ještě ne. Já umřu, fakt. Já ti to říkám. Já ti to říkám, že umřeš. Ne, že máme mít s sebou spousta torček. Mám ale spousta torček, ale mi to tak kakao. Pojď, Falko, budu tě chvilku chránit, ale já mám dvě srdíčka, takže ne tak dlouho, jo, takže musíš jako rychle. Jo, já si musím říct tady oni, ty na, víš co? Tady ten oni, jo. Tady to oblečení Partner. Nějaký na sobě, helmu, kalhoty už tam nějaký mám, chestplate, meč mám, krumpáč mám, sword mám, baťoch mám, všechno mám, snad vodu, no to potřebuji, CDčko nepotřebuji. Našel jsem ten spawner na Endermany. Jo, je super. Já jdu počořit. A jde po mně zombík, teda. Já mám tady, ale mám trochu. Ale to je dobrý, hele, když se schováš do toho. Ej, do té ale ty liány. Máš baťo. Falko, ty máš baťo? Jau, mám a teď mě někdo dostal. Ty zase tenhle blbeček. Ono ještě nám je hodí, to. Tady jo. Ty jo, tak já umřu znova, to jo. Pozor, já tě pomůžu, zdraj. Já jsem to zavřel tady. Zabíjej, pojď, Falko. Dobrý. Ale, brdě, Falko, ale jako... Ale máš bato? Batoh mám, baťoch. Tak mi tam schovej ten spavner, že abych potom chvíli podělaný. A ne, že mi ho, ztratíš. A oni mě hlídej, ty. Je u mě v baťohu, ale jako... Jako jestli přijdeš ten batoh, tak je zabiju. Ty už si našel ten, jo, Endermaní ten, jo. Jo, našel jsem ho. Ty budou perličky, ale jestli z toho to přijdeš, tak žádné perličky nebudou. No jasně, no. To asi tak vypadá, jako. Je, ale vypadá tam celkem hezky, jo, tam jsou creeperové. Já mám malo apek! Hodně creeperů. Malo apek. Hodně zombíků. Ježiši. Tady jsem... Tak já říct, proč tady tak málo apek. Proč tady je hodně zombíků. Past. Nějaká. Diamantová tady pánvička. Helmička. Nevěřím tomu. Ale zrz, ne teda. Nemám to, nemám čím svítit zase. Jsem řekl, srdíčko, a jde tady po mně ten. Jsem řekl jenom učitel, co se, ona něco řekla. A já jsem jí na to řekl, ale prd. Jo. Jo. Ale až pak by to došlo, jakože jsem. Jo, fuj, už jsem zase oživený, teda oživený. Ale já mám jedno srdíčko, jo. Dobrý, já už jdu teďka, já ti jdu pomoct, tady jdu bojovat. Ale na, tady máš tu helmičku lepší, tady máš takovou šitnou. Ne, počkej, tady máš tady svou... rozbiju rychle ten spawner. Creeper, bacha, bacha, pryč. Dobrý. Oni chodí tady od někač z té strany, já to nemám čím osvětlit. Já to jdu osvítit tady. Pojď se tady podívat, tady je to celkem hezký. Ale nedělej se tam Endermanovi do očí. No já se nekoukám Creeper. Endermanovi do očí, ale jde mi tady na mě zase spousta zombíků, jako jo, tak jako... Creeper, mám půl srdíčka. A jestli půjde nějaký zombík za mnou, tak jsem mrtvej normálně. To je tady to mi štve, točíš tady ty bloky, jo, tady. Jako zatím? Jau!
Tyjo, kde oni to furt brou, tyjo? Opět ti nemůžu pomoct. Jau. Bacha, zombie. Ještě šlehne mě, tyjo. Nakonec. Ale máš jenom dvě srdíčka, já tě ještě šlenu. Chceš umřít? Máš to. Ale pojď se na mě podívat, tady je to hezká místnost, ale nesmí se mu dělat. Ale oni se spawnou tamhle, lezou po liánách. Dělej, pojď sem. To ten blbec, co tam se mě. Zničit spawner, hned, teď, chill, dělej. Chill? Dělej teď, hned chill, zničit spawner. Dělej. Chill, zničit spawner. Kde je spawner? Tady lezou z vrchu. Au! To je mrcha to. Ale jo, oni fakt lezou z vrchu. Oni lezou z vrchu, tam bude někde spawner totiž. Ty a tady chodí zapalovací, tady chodí borci. No protože oni se tam spawnou nahoře. Mně se spadnou tady! Dělej s tím něco! Falký! Rozbij to! Dělej falký! Dělej, rozbij to! Jak tam rozbij, když to tady není o ten... Teda o ten... Rozbij tady... to! Jak to rozbij? Tady jsem umřel párkrát už! A nechci tady umřít zase! Ty můžeš lítat, já ne! Rozbij to! Já? Ty bogi, kdyby si viděl, kolik je tady... Tam umřu, Falko! Neumírej! Falko! Žij! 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 To se ti dobře řekne, to žij! Hlavně neumírej! Už jsem našel ten spawner na ty... Na ty mrchy. Půl srdíčka! Hlavně neumírej! Žij! Žij a neumírej! Hele, a víš, že tady ještě ta čestka, že jo? Nejde. Ne, posledníčka! Minecraftu za! Tak pojď dolů. No jak, to jasný. Lidi řekne pojď dolů, když tady po mně střílí skeleton. Tak pojď nahoru, to je jedno. Já už bych se možná na to vykašla. Ale, co jsem chtěl, tak mám. Tak co mě tady ještě drží? Tak jak to, že nemůžu sebrat tu svině? Jen co mě to drží, tak seš ty, protože ty zase umřeš. To prostě vidím. No, jdi. Ježíš, já chci tu torčku. Kde seš? Ty torčko jedna. Sbírám tu torčku. Je takový hezký tady. To asi vytěším. Víš, ne, já jsem si udělal výrobník. Jakou torčku? Nechceš jít ještě níž, viď? Že? Já nechceš jít níž, hele, tady se zase spawnou někde nahoře. Já bych šel do toho úplně nejnižšího patra, že ono je strašně těžký. Je no, to máš pravdu. Ale je zase super, tam jsou dobrý věci. A tady už je to hezký celkem. A tady si bojujou dva, tak si necháme, zabiju jen tady toho. Bacha, tě nezabiju. Tady se zase spawnou někde nahoře, hele, ale tak neznám. Au. To nebyl zombík, to jsi byl ty. No jasný, určitě tady. Oni lezou tam z vrchu někde zase, prosím tě. Uvolnit místo v úložišti, nechci! Ty jsi na to líp vybavený, podívej se, co se tady děje nahoře. Líp vybavený, ale nepotřebuji líp umřít. Ty řekne líp vybavený, to je jak mobtravka tady, z tohohle by bylo lootu. No to jo. Myslím, že jsem jako zabal všechny, co jsem měl, ale... Ty brdo. Ale krumpáč diamantový, ten celý den nic toho. A ti ho nedá, ale. To je škoda. Jo, oni chodí tady z druhé strany, totiž. Tak já jdu sem. Podívat. A příště půjdem vylutovat Twilight, ne? Falko. Twilight? To spadne všechno tady. Já jsem tam byl, já jsem vylutil to, proto mám ten uncrafting table. Oni chodí fakt někaď ze zhora, to jo? No někde z vrchu. Chodí po mně, to se mi nelíbí. A kdyby bylo aspoň čím osvětlovat. A víš, co je problém? Tak, že... začal lagovat, jo. To je celkem problém. A nebo víš co, já to můžu... něco ti zabilo. Ne. Ne, se mi to zdálo asi, ne. Už to je, no.
Falko, ale to je celkem problém. Pojď mi helpa. Já ten neumlátím jako rukou. Falka! No jo, a jak to dám, mám asi helfnout, ty chytrej. Helfnout. Ty už kolik jich zase jde, ty jo, na mě. Já už tam umřem oba. Hej, tak si aspoň na sebe nalákej. No teď jsem si na sebe nalákal, ty jo. Tady všichni plavem, ty jo, ten má tady ještě. Dobrý. Nůžky s ohněm a... Falko, prosím tě, nějak tam vyčisti. Jak to mám vyčistit bez torček? Můžeš mi to vysvětlit jako? Au. Jak to mám vyčistit? Vem si mop, kýbl s vodou a čisti. Kdybych měl torčky, tak to vyčistím. A jak to mám asi tady čistit to? Bez torček. Mám své věci, mám své věci, mám své věci. Já nevím, jestli máš své věci. A bum, nějaký creeper nebo co to bylo? Mám své věci, ale pri... Bože! Že by zase? Já než jsem se stihl, asi když mám věci, tak tam nějaký armoren zombík, nějaký creeper tam. Já nechci dveře, já nechci kost. No jasný, ještě další zombík. Falko, ty jsi špatný v tomhle. Počkej. Pomoc! Ježiši. Jau, to by se to říká. Jestli tam umřem popa, tak je to úplně všichni. Jau! No, ale tak já si počkám, jak se... No já nemůžu počkat, když se despawnuji, že jinak se mi despawnuje věci. Jau! To jedince dobrý, že tady mám už miliardu uhlí. Alko, falky. Potřebuji zabít zombíka a nemůžu toho blbýho s tím oným lukem. Ohni. No, tak já jsem mrtvej. Čau. To je hruza, to nevadí. Ne, to nejde, ty jo. Nemáš doma nějaký toreče? Ježiši, čo je? Já jsem se portl, až když jsem umřel, tak to se hodí, ty jo. To se hodí, no. Ale oni jdou do sebe, ty pipanci. No, ale ty smrti se násobí, jsme se dohodli s Bobem. Jasně, to je jasný, že jo. Ježíš, já to zase umřu, to je zase sranda. Jdu se znemožnit. Falko, ty jsi umřel taky? Jo. Ne. Jo, střílel po mně ten ošklivý tak, ten oný. Tak počkáme, než se despalnou ty mobové, Falko. Jau. To nemá cenu. Falký. Ty brďo. Já na sebe něco nableču. Ale já mám své věci, super. Já jdu domů, co? Home, jsem doma, Falky. No jo, já vím, že ty jsi doma, ale ne. Ježiš, já jsem tam nechal chest play, bože. Já nenechal, aby mám to. Ježiš, tohle mě štve, ty jo. Falky, já jsem doma. Spousta blbostí. Jo, ten dnešní výprava se mi celkem líbila, no. Jo, to se líbila, počkej, to já tady mám ještě jedno. A už máš ty věci, nebo ti tam mám jít helpnout? Asi ne, ne. Věci mám, horší je, jak se dostat nahoru. Třeba home, nebo... To bych mohl, ale budu muset jít potom přes ten oný. Přes spawn, že? Přes spawn, no. A tak ono, to je jedno, celkem. O, tak furt lepší, než jako tam... Baťoch mám, no, něco, jo, mám tady i ten tvůj meč. Jo, tak to je dobrý. Jeden meč, ten už do toho jsem přišel. Batoh máš, jo, tak jo. Počkej, já vlastně... Já vím, co jsem přišel. No tak já jsem říti. Pryč. Co jsem přišel? Nevím. Voto, volí tátko. Put. No je tam přespawnováno. Doufám, že se mi nedespawne, jo. A tak to máš v hrobečku asi ne? No doufám. No jenže jak se tam dostanu, já už se nepamatuju, když jsme tam šli. Dej back, ne? Tam bys měl mít hrobeček. No to už nejdem, že já jsem se portl na back a pak jsem se portl na home. Nejde potom. No ale to by nevadilo, ne? Nebo jo? To by nevadilo. No ne, že když si uděláš potom home, tak jako už nemůžeš jít zpátky na back, jo? Jsem v tom patře, jenže já tam zase umřu. Bez lítátka.
Já se teď naspawnu. To nevadí, to nevadí, já to dám asi, ale... Já Bo já ti tam jdu pomoct, jestli teda to... to zkusím zvládnout, no vidím. Nechci mi když přijít o své lehátko. Teď nevím, jako jestli by nebylo úplně nejúžitečnější nechat to tam, jinak se ty mobové respawnou. No To je oni už by problém. mě byli respaulí teď. Hele, já to zkusím, jo. Ale oni jsou fakt respawnutí asi. Jo, ono to nejde, já tam nemám hrobeček. Takže smůlu. Já jsem se dostal do nějakých špatných místností, to není ona. No, ale ty tam máš víc těch hrobečků, jako to by to neměl být problém. No, ale řekl bych, že jsou úplně despawnutý jako. Já se tam nedostanu, protože já už tam Nemůžu to nemám tam. hrobeček, takže já už nemůžu to. Já už nemůžu jako úplně za tebou. Au, co se to tady děje? Páni creepři. Bum. Jak odlejít, to. Jsem řiti. Ale zablok ty Krásný. moby, teďka můžu jít back. Já nemůžu back, takže já ti tam nepomůžu. Já bych tam musel jít pěšo. Do toho patra. A to teda, to bude teda hardcore. Nebude, tam najdeš si tam tu cestu. No tak tady lítátko není. Tady umřu. Ty vogy, tak to se hodí pěkně. Se mi vyplatilo tohle ten. Skeleton. Skeleton tě zabil. Teď pořád zabíjí nějaký skeleton, jo. Blbý dva skeletony tady jsou a furt mě musí zabíjet. Dám ti to tady vedle sigilky, jo, ten spawner. No to... Jo, mám lítátko. A Tak booster ono díška mi při zbylo. nejlepším by si ho vyrobil, víš, což o to, ale... Vlastno. Ale tak já jsem rád, ale nic jsem nestratil, lítátko mám Já jdu tady zpátky. vyházet to brnění, co nechci, do toho Puf, koše. ale byl to dobrý výlet, jako mám z toho tři Tak enderperly, hlavní je, že máš to, co prostě. jsi opravdu potřeboval, a tohle Jeden možná asi spawner, no. nechám. Tohle vyhodím, tohle taky Mám vyhodím, úplně tohle plný taky. inventář kravin. Ale devět Tohle hlav. taky, Já tohle taky, tohle taky, tohle ty jsi mi to taky. dal na ty čestky, jo? Dá jsem ti to jaké sigilka, no. Tohle Jo. vyhodím. Ok, potřebuje. Asi to ukončíme. Jo, já si myslím, že Budeš dneska to video už nějak ne. stříhat, nebo nebudeš? Já si myslím, že to nechám, ať je srandy kopec. Jo, já jsem na začátek se stříhám to, jak jsem tam skočil a netrefil jsem se, spadl jsem do toho spawneru tam. No, to bylo to mě teda štvalo. A přímo do spawneru, to jo. Tak jo, ten co zase ukončí to místo, kde jsme začali, že jo. No Je hele, to... tak jsem za ten výlet získal 5 hlaviček, no. Kolik jsi získal ty, pochlup se. Já jsem si jednou do toho do Česka, když jsem zapomněl, kolik jsem získal. 9. 9. Kolik máme smrti? Se podíváme na konec, tak jako... No, 129, to je Počkej, já dobrý. ti tady ještě do jemíčka vrátím ty, já ti tady vrátím ještě ty torče, co jsou tvoje. Jsem tě tady Já vyčaroval mám z hezký věci v jemíčka. jedničku, ale kraviny tady mám, tam zabírá jedničku jak... Rosa. Tak, já budu Ale mít viděl jsi, aspoň... tady mi to těží, hele, to. Jo. Velko. Já No, že budu si mít... dotěžila, že netěží. Já budu mít aspoň steel, takže to je super. Takže aspoň jsem teda s tebou tu ten výlet využil na to, že budu mít nějaký steel. Budeš co? Steel, že budu mít. Tak jo, no. Budu si moct toho udělat Ukončíme konečně to. to z mechanismu ten. Proč tady mám krumpáč tenhle, no Já nechci. už máme upgrade. Ty věci potom Zombíci. tady z tohohle musím přesunout. Do pryč, no. No, jasně no. Ale už asi netěží. Halo ty, Tak jo, tak jde to jdu. ukončit? Jasně, můžem. Jsi zase tam nahoře, nebo tady dole, to je jedno. To je jedno. Musím to spát. To je moje čestka z bordela, tam se vždycky pulverizované věci dávají. Ještě to mám na té hlavě zase, ty jo. To je Nějakou hustý. drátěnku. Když dáš dvakrát F5, tak nevidíš, co je v těch barelech za tebou. Nebo to Já není tak vím, no, jenom já já. to vidím, no. To je hustý, co? Takže jo, pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, odběr, komentář a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau, čau. Jo, mějte se, čau, čau.